Teď už víme, že poklad se nachází tady v přízemí, tak ho pojďme trochu prozkoumat. Tak, tady mám učebnu informatiky a vypadá to, že jdeme dobře. Poklad 20 metrů, takže jdeme dál. Ano, jdeme po červené. Reklama. A tady by to mohlo být. Jsou tady ale dvě dveře a vypadá to, že jen jedny vedou k pokladu, druhé, za druhými to vypadá, že mohl být drak. To nezní moc dobře. Přečteme si, co nám tady píšou. Poklad jeden, dveře dvoje. Rozvaž tedy, kam to vlezeš. Pokud špatná volba tvoje, pobyt s drakem těžko sneseš. Není nutné jen si typnout, máš tu rádce, to mám v potaz. Jestli nechceš být něch cítnout, připrav pro ně dobrý dotaz. Rádce vyber dle své vůle, tím, co řekne, nebuď sveden. Musím dodat ke tvé smůle, pravdu říká jenom jeden. Takže abychom zrekapitulovali pravidla, tak máme tady dvoje dveře, a za jedním se ukrývá poklad, a za druhými nás čeká okamžitá smrt, takže máme jenom jediný pokus. Jsou tady dva rádci, jeden z nich říká pravdu a druhý lež. Můžeme si vybrat, kterého chceme, ale nevíme, který z nich říká pravdu a který lež. A můžeme položit tedy jednu jedinou otázku. A podle odpovědi máme zjistit, za kterými dveřmi je poklad. A teď je na vás, abyste úlohu vyřešili. Prozradím, že není jenom jedna jediná správná otázka, těch otázek, které můžete položit, je víc, ale bohatě stačí, když přijdete na jednu. Vaši odpověď si pak můžete ověřit v dalším videu, které nastíní několik možností, jak tuto úlohu řešit.